Dobrý den, dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. V tom dnešním si budeme povídat o zipech. Video bude mít dvě části. V té první teoretické si budeme povídat o materiálech, taky o tom, jaké existují typy zipů, jaké jsou velikosti nebo délky a jaké máme barvy. V té praktické části potom se podíváme na to, jak takový zip do jednoduché kapsy upevnit, no a taky samozřejmě na to, co všechno je k tomu potřeba. Ještě než začneme, tak si tipněte schválně, v jakém roce byl zip v dnešní podobě patentován. Teď už se ale pojďme převlíct, pojďme na to. Vše je připraveno, pojďme rovnou do videa. Zipy z hlediska materiálu, pokud jde o ty jezdce, tak tam půjde zpravidla o kovy, jako je mosaz anebo nějaká zinkoslitina. U těch zubů potom tam půjde taky o mosaz anebo o nějakou nerezovou ocel, anebo o plasty, jako je nylon anebo polyester. U těch stuh, tak tam to budou taky takové plastové látky anebo nějaké nehořlavé, takže záleží na tom, čemu ten zip má odolávat, jaký má odolávat podmínkám, jestli bude namáčený, jestli bude hořlavý nebo nehořlavý. A třeba u těch mosazných zubů je potřeba myslet na to, že ta mosaz časem zoxiduje. Pokud se podíváme na typy těch zipů, tak záleží, z jakého úhlu pohledu na to koukáme. Pokud bychom to charakterizovali podle zoubků, tak tam máme spirálový typ, to je do spirály zamotaný nylon, takže zip plastový. Potom máme kostěný plastový, takže zase plastový zip s tím, jak vidíte na obrazovce, do sebe zapadající princip těch zoubků. A potom máme ten typ, který je tady ve videu, to znamená tato mosazná varianta těch zoubků. Dále máme dělení podle zapínání, a to zipy dělitelné a nedělitelné. Dělitelný zip klasicky u bundy, kdy je možnost obě ty strany toho zipu dát od sebe a separovat je, no a potom ten nedělitelný, kdy na té spodní straně máme tu koncovku, to znamená ten zip od sebe rozdělit nejde, takže klasicky třeba poklopec. Dále z hlediska zapínání rozlišujeme zipy na obousměrné a jednosměrné. Ten jednosměrný je zip klasický, kde jeden jezdec funguje pouze tímto způsobem, takže klasický běžný zip. Ten obousměrný potom může mít na sobě jezdce dva, kdy každý ten jezdec funguje na sobě nezávisle na tom druhém. Takže běžně třeba u bundy, vršek bundy může být zaplý a spodek může být rozepnutý, abyste si pohodlně mohli sednout. Poslední variantu, kterou uvedu, tak je zip oboustranný. Tento to není, ale je to zip, který typicky znáte u spacího pytle. Je tomu uspůsoben samozřejmě ten zip i ten jezdec, takže lze potom zapínat a otevírat ten zip jak z rubové, tak z lícové strany. Co se týká délky těch zipů, tak je to poměrně jednoduché. Koupíte si buď zip hotový s fixní délkou, který je připravený k použití, má koncovky jak dolní, tak horní, anebo si koupíte zip v té metráži. To znamená, koupíte si požadovanou délku v metráži a nastříháte si ho na délku, kterou potřebujete. Koupíte si taky jezdec, koupíte si koncovky a zip si připravíte kompletně sami. Doporučuji tady koupit si vždycky třeba o metr víc, protože může se to hodit do budoucna a zároveň se taky může něco pokazit. Co se týče velikostí, tak každá značka to má maličko jinak, ale vždycky se uvádí šířka těch zubů při zapnutém zipu. Obecně jde říct, že čím menší číslo, tím ten zip je jemnější, tím pádem se spíše hodí pro jemnější projekt. Čím to číslo je vyšší, tím ty zuby jsou masivnější a hodí se pro nějaký projekt větší. Ale samozřejmě to není pravidlo, který by jsme nemohli porušit. Tohle konkrétně jsou zipy značky YKK, YKK a ty velikosti nejčastější jsou 3, 5 a 10. Já tady mám 3 a 5, kdy šířka těch zubů u té velikosti 3 je přibližně 4,7 mm, u té 5 je to přibližně 5,8 mm a u té 10 potom je to zhruba 8,5 mm. Barva je rozhodně parametr, který hraje svou roli při výběru zipu, takže u těch kovových zipů ta škála není až tak velká, zejména ne u barev těch zoubků. U těch stuh a jezdců jakž takž, ale není to tak široké, jako u těch zipů plastových. Tam ta škála je opravdu široká, od barev, stuh, zoubků až po ty jezdce, takže tam si rozhodně můžete vyřádit daleko víc. Myslím si, že tohle nám jako teoretický základ bohatě stačí a pojďme se podívat na tu praktickou část. Pojďme si teď udělat takovýhle, řekněme, poklopec, který je z metrážového jednosměrného zipu. Budeme potřebovat nůžky, nějaké štípací kleště na uštípnutí zubů, hodí se zapalovač, kleště tohoto typu na upevnění koncovek, samotné koncovky, tohle jsou dolní,
potom koncovky horní a samozřejmě jezdec. Pojďme na to. Zkrácení toho zipu v metráži na požadovanou délku provedete poměrně jednoduše, 2 typy, doporučuji to nedělat nejlepšíma nůžkama, které máte, samozřejmě zejména u těch zipů kovových a doporučuji si nechat nějakou rezervu před tím ustřihnutím. Taky doporučuji mít ten zip rozepnutý a potom už se jednoduše pokusit trefit mezi ty zoubky a přestřihnout jednu část a potom tu část druhou. Pokud se vám to nějakým způsobem roztřepí mírně, tak jednoduše zapalovačem zatavte, zapalte, začistěte. Teďka teda odstraníme ty jednotlivé zoubky. Na obou těch částech toho zipu odstraňujte stejný počet zoubků. Nasaďte ty nůžky vždycky tak, aby byly zhruba v polovině toho zoubku a on se ne jakoby uštípne, ale roztříští. Doporučuji vždycky u toho zavřít oči, protože se to fakt rozlítne, tak aby vám to náhodou nevletlo do oka. Ještě důležitá věc, v tuhletu chvíli ty výčnělky, ty výstupky, které ten zip má, tak směřují směrem ke mně a já štípu na té vzdálenější straně od sebe. Ty výstupky teďka vidíte na obrazovce, takže ty musí mířit směrem k tělu, u jednosměrného zipu teda, a štípu tady v té oblasti. Zoubky máme odstraněné, jak vidíte, tak se to lehce roztřepilo, vždycky se to dá spravit tím, že se to lehce zataví zapalovačem a ta strana je čistá. Ukážeme si teďka, jak na ten jednosměrný zip nasadit ten jezdec. V tuhle chvíli mi ty výčnělky těch zoubků směřují k palci a ten zip budeme nasazovat, tady vidíte tu přepážku v té širší části, takže tou přepážkou dolů, taky směrem k palci. Nasadíme nejdřív jednu stranu a potom i tu druhou současně, tak aby tam byly v jedné rovině, aby nepřečuhovaly třeba dva zuby nad jedním a nasadíme ten jezdec a zip se nám zapne. Tehle zip, ze kterého uděláme jak kdyby poklopec, tak je připravený na umístění těch koncovek, to znamená v této části dolní bude dolní koncovka 1 a v těch horních částech na každé straně bude ta horní koncovka. Ukážeme si nasazení té dolní koncovky, tam má, jak vidíte, tvar X a do těch drážek, do těch menších drážek u toho písmenka, tak nasadíme ty stuhy. Co nejblíž k těm zoubkům a následně to na jedné a na druhé straně se cvakneme. Pokud máte kombinačky, které mají drážky, tak doporučuji to dělat přes nějaký kousek usně nebo nějakého filcu, aby tam ty drážky nezůstaly otlačený. Takže jednoduše zacvakneme, aby se to X-ko zakouslo do obou stran. Tímto způsobem je ta koncovka hotová, ten zip nemůže v tomto směru vyjet. Umístění té horní koncovky je v podstatě totožné, ta má tvar písmenka U, nasadíme ji co nejblíž tomu poslednímu zubu a secvakneme tak, aby se taky zakousla do té stuhy a je hotovo. Máme před sebou hotový poklopec, to znamená dolní koncovka a horní koncovky jsou umístěny a zip by mohl být přišit. My si teďka teda pojďme ukázat, jak takovýhle zip bez zarážek umístit do jednoduché kožené kapsy. Tu kapsu už mám předpřipravenou, jenom několik věcí, které jsou důležité. U toho slotu pro ten zip je podstatné, aby nebyl ani moc široký, ani málo široký. Musí být široký akorát, aby tady byl dostatečný prostor pro ten jezdec, aby náhodou nedrhnul o tu useň na bocích, ale zároveň ten slot nesmí být moc široký, proto, aby ta nit, která tady bude obšívat ten prostor, tak aby chytila ten zip ze spoda. To souvisí i s tou linkou pro to šití, která nesmí být moc daleko od toho okraje, právě aby ta nit chytla ten nit ze spod. Mám taky předpřipravený ten zip, který na obou stranách má odštípané ty zuby, a to tak, aby ty zuby, které budou skované tady pod tím koncem toho slotu, tak aby tady nebyly zbytečné a nedělali při tom přehnutí potom té kapsy, aby tam zbytečně nevytvářely nějaké boule. Ale zároveň je tam nechaný asi 1 nebo 2 zuby, které budou ještě skované pod tou usní, aby náhodou ten jezdec nevyjel. Z té rubové strany si pomůžu touhle oboustrannou páskou, kterou na těch dlouhých stranách chytím ten zip. Nedávejte tu oboustrannou pásku nebo nelepte ani lepidlo, pokud to budete lepit lepidlem, nelepte ho až úplně ke kraji, ale lepte ho od stejné vzdálenosti, jako je ta linie pro šití. Je to z toho důvodu, protože stejně časem se to odlepí, nebo ta páska to neudrží a dostane se tam špína a nebude to vypadat tak dobře. To, že se to bude kousíček odchlipovat z té lícové strany, tak uvidíte, že ničemu nevadí.
Jestliže máme všechno takhle připravené, tak ten zip můžeme přilepit a uříznout ty přesahy, které tady jsou. Oboustranná páska je připravená, vidíte, že jenom na těch dlouhých stranách v těch obloucích to není až tak nutné, je to jenom pomocné lepení. Jenom ještě připomínám, nelepit to až k tomu kraji, takže pojďme zip přilepit. Tady jenom takový malý tip, tohle je klasická papírová páska, ze které jsem udělal oboustranou. Ten zip je na tom nalepený tak, aby se mi během toho umísťování nijak nepohyboval. Samozřejmě se to dá udělat i bez toho, ale je to taková pomocná ruka. V tuhletu chvíli, pokud lepíte oboustranou páskou, tak ještě není úplně nutné tam mít ten jezdec. Pokud lepíte lepidlem, je to lepší ho tam rovnou už mít připravený a mít ho tam. Já ho tam dávat teďka nebudu, protože to umísťování je trošku pohodlnější a lépe se to vycentruje bez toho jezdce. No a potom už teda stačí jenom dát si pozor na to, aby ten zip byl vycentrovaný a aby alespoň 2 zuby byly skované pod tou usní na koncích toho slotu a přitisknout useň k tomu zipu. Zip máme přilepený a začištěný na těch krajích, takže tímto způsobem to vypadá připravené. Teďka už stačí jenom udělat ty otvory pro šití. Nemám tady nějaký univerzální doporučení, protože používáte různé rozteče těch děrovacích vidliček, takže doporučuji si nejdřív ty otvory naznačit tak, aby na začátku a konci ta rozteč byla stejná, abyste ji zachovali a případně to maličko posunout tak, aby to vycházelo všude stejně. Takže já už teďka ukážu hotový ten výrobek, abyste viděli, jak to vypadá po zašití. Kapsa je zašitá, už by chybělo jenom to obvodové šití v této části, ale to pro naše účely není podstatné. V této části je to teda dostatečně chycené tak, aby ten zip tam jednoduše držel. Jak jsem říkal, tady na těch stranách nejsou potřeba ty koncovky, protože ten zip prostě se zasekne o tu useň samotnou. Je to jedna z možností, jak udělat kapsu, jak uchytit zip. Těch možností je samozřejmě celá řada, berte tohle jenom jako nějakou inspiraci, jako výchozí bod, ze kterého se můžete odrazit a já vám v tom přeju hodně štěstí. Dámy a pánové, jsme na samotném závěru videa. Doufám, že jste našli užitečné informace. Pokud vám ještě něco ohledně zipu není jasné, tak napište dotaz dolů pod video. Ode mě už to pro tuto chvíli bude úplně vše. Děkuju vám za pozornost, mějte se hezky a u dalšího videa na viděnou.